Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska mám tady video z Minecraftu a budem hrát na serveru SGčka, jo, na Survival Games, a jsem tady s Maťkem. Čau Maťo, můžeš pozdravit? Čau. A dneska si tady zahrám nějakou minihru, třeba Palermo Town jsme chtěli hrát, nebo tak něco, jo? Takže si zahrám pár minihr a já doufám, že se vám tohle video bude líbit. Tak já si myslím, že můžeme mít rovnou na první hru. Jo, a lidi, když tak se omlouvám za kvalitu videa, protože tohle video točím na počítači a se stříhám to ještě na mobila. Jo, na počítači budu stříhat, třeba zítra se budu učit, ale na počítači ještě moc stříhat neumím, takže to zedituju na mobile. Takže když tak se chci omluvit za kvalitu. Mělo by to začít, proč to nezačít? Mě je nás 20. Ne, ještě je nás 19. Teďka na 20. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, teď. OK, jdeme do hry. To tam úplně taky celkem pěkná. Jo, to je hezno. Ne, on mi ukradl čestku. Nice. Sakra. Musíš mu ukradnout taky čestku. OK, mám tady další čestku. A šíp je za 10, že jo? Je to, hej, někdo píše, že to je Alex. Ale tak podle mě těch Alexů tady bude hodně. A potom si můžeš, myslím, že koupit, jo, 4 šípy za 20. Jo, a potion stojí 5. Jo, potion stojí 5. OK, já jsem tady na nějaký zahrádce smrkví. Mám 4 tity. Sakra, tady na středu se mi nezdá ten týpek s TikTokem. Tak? No jo, on tam má prostě, sakra, detektiv zemřel. Jo. Takový modrý. Čau. Radši o tebe půjdu trošku dál. Ale okej. Okay. Hej, tam ten týpek, tam ten, koukej. Tam ten jak běží, měl potion. Ale mně se zdálo na jednu sekundu, že měl i meč, ale podle mě ne, podle mě měl jen potion. To se tím začátek s ním přesměnou detektivu. M. A teď jsem jmenoval jsem balou. Jo, počkej, já jsem zemřel. What? Odkud mě zabili? Já jsem vůbec nic neviděl. Já taky, já jsem právě odešel. Já jsem prostě byl na středu, šel jsem někam. Já teďka spektětím toho týpka s TikTokem. A má potion bolo. Viděl jsem rakejtu. Jak zjistit? Teďka, ani teďka nemůžu spektět. Nemůžu teďka nějak zjistit, kdo je murder. Ne. Okej. Okay. On tak nic, no hej. Ale mě mrzí, že mě asi někdo zabil zezadu, že já jsem vůbec nic neviděl, možná to bude vidět na záznamu, ale okej. Okay. Tak pojďme na další hru. Já nevím, proč mi nejde kliknout na zem? Jo, počkej, jde, dobrý. Mě předtím nešel kliknout na ten papír. Tak doufám, že budu murder nebo detektiv, protože innocent už nechci být. Jo, já bych chtěl být taky detektiv. Už jsem nikdy nebyl, ještě. Jo, já jsem byl před pár dněma, když jsem tady hrál. Ale ono, já bych chtěl být naopak víc murder. To startuje. Počkej, proč je tady 21 z 20? Je na 20. Ale mě to ukazuje 21. A to je jedno. Čau, Maťo. Čau. Jsem innocent. Já taky. Nice. Ale hej, teďka třeba, já nevím, pokud jsi murder, ale dejme tomu, já bych teďka přestal říkat prostě ty jména, protože pak to není zábava a vždycky si řekneme, kdo jsme a to jdu. No jo, ale já můžu být s třeba těch nejsem, ale jako můžu být. Můžeš být. Kolik máš těch nuggetků? Jenom jeden, prvně. Ono, v tom shopu, nebo co to je, je jich hrozně málo, pokud to je shop, já nevím, co to je. Ale je toho prostě málo. Tady mám dvě týpek. Fakt? Jo. Já tady běhám a nemůžu najít žádnou čestku. Jdu pryč toho velký okru. Alex. Když je to nějaká Alex. Ne, jedu s tím. Okej. Okay. Ty jsi někoho viděl už, mače? No ne, ale myslím, že... Okay. Hej, zatím je, že je celkem klid, nikdy potom, já jsem žádnou mrtvou nenašel. Mě zabili. No. Mamu,
Jo, já jsem tě hledal, já jsem poprvé, když jsem ještě neměl meč, tak jsem tě viděl v obchodu a já jsem tě chtěl zabít, ale ještě jsem neměl meč. Víš, jak, že... No, tak sakra jsem tak tě chtěl zabít. Já prostě, no a doufám, že teďka nebudu innocent a teďka murder. To bylo mega dobrý. Okej, okay, já tě respektuji. Ale ten druhý murder žije. Okej, okay, takže ty jdeš tudy, sakra. Já nemůžu projít těma dveřma, Maťo. Okej, okay, vidím asi mýho kamaráda murdera. To byl on? Jo, vidím ho. Nebudu ti říkat, kdo je murder. Jo, snad jsem ti věřil, jak se to bylo. Je, já vím, no, já jsem nemohl projít právě. Se skupem pouštět. No, já bych si šetřil na šíp, ale okej. Okay. A ten týpek na mě prostě v klidu mířil a já jsem si říkal, kam neviděl mě snad ne. Takže byl jsem hodně nápadný, ale neviděl mě. A takže jsem úplně v klidu stál a pak mě zabil. A se prohraje, takže zbývá jenom 5 palců. Kamu, dělej pohni. Ty ho zabil, možná. Počkej, zabil ho? Nebo se mi to teďka... Jo, yes. Jo, v klidu se zádu prostě... Jo, v klidu zabil, já on, jak to, teď vůbec teďka neměl meč v ruce, ale okej. Okay. Já bych dal asi tu poslední, what, kamo, teď jsem dostal do skladu. Teďka bych asi dal u poslední tu hru, a pro dnešek to bude vše. Mě trošku štve, že já když zapnu natáčení obrazovky, tak se mi trošku, no, trošku, úplně bych neřekl, ale začne se mi lagovat hra. Snad to aspoň na tom záznamu bude v pohodě. A když vidím tebe, tak radši jdu o tebe dál. Protože on taky... Co mě zabilo? Já. Počkej. Ty what? Nejsem rád. Nejseš? Já jsem šel do takový místnosti, tam kde je kaktus. A už takhle. Tak jsem mrtvý. A jak kdo tě zabil? Já jsem vůbec nikoho neviděl. Já jsem takový kámo, no, detektiv zemřel. Ok, lidi, tohle bude asi pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, popřípadně odběr, pokud jste na kanále nový. A jo, dejte hlavně ten like, protože chci vědět, pokud vás Minecraft bude bavit a asi tak. Takže uvidíme se příště a zatím čau.